Na horách se žije v jiném tempu. Pořád! Jenže pořád to není ono. Jo, všude dobře, v hospodě nejlíp. Já nevím, tak co mám dělat, když mám dojem, že to všecko nemá cenu. Tak mi snad ukážeš to libido, ne? Libido. Bolek Polívka. Teď už vím, jaký jste. Jaký? Srak. V české komedii Kalamita. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.